Čau. Čau. Jmenuji se Bibi, dokonalá panenka. Čau. Jmenuji se Bibi, panenka robot. Čau, panenko, jmenuji se Momo. Patřím teď k tobě, připrav se na to, že kvůli tomu na tebe budou všichni žárlit, přejí ti jen samé dobré věci. Jsem tvoje Bibi, panenka robot. Na, vezmi si, co chceš. Patříme teď k sobě a proto na tebe budou všichni žárlit. Začínám si myslet, že tě tu někdo zapomněl. Přeji ti jen samé dobré věci. Poslyš, takhle si nemůžeme ale hrát. Meleš pořád to samý, Bibi. Určitě vím, že nejsi moje. Jmenuji se Bibi, panenka robot, a proto na tebe budou všichni žárlit. Hele, Bibi, já tě ani nechci. Je mi líto. Ty máš ale krásnou panenku. Ale nezdá se mi, holčičko, že bys byla nějak šťastná, že ji máš. Nemám pravdu? Mám dojem, že ani nevíš, jak bys si směla s takovou nádhernou panenkou hrát. Chceš, abych tě to naučil? Přeji ti jen samé dobré věci. Slyšela jsi, co říká? Musíš ji poslouchat a moc se s ní zabývat. Jinak tě to s ní nebude vůbec bavit. Něco jsem ti přivezl. Nádherné večerní šaty. Přepichový perlový náhrdelník, šaty na všední den, plavky a lyžařský dres, všechno pro tvou krásnou Bibi. Myslím, že ti to aspoň na chvíli ku hraní postačí, ale možná, že i tak by se snudila, a proto tu máme i tyhle okouzlující hračky. Žehličku, telefon a tady podívej, kytara pro tvou panenku, zmačkneš knoflík a hraje sama. A ještě tady, to je velikánské překvapení. Rozkošný společník pro tvou Bibi, jmenuje se Bubi. Líbí se ti? A taky on má mnoho šatů a věcí, podívej tu krásu, co tomu říkáš? A má i spoustu kamarádek, tak se nikdy necítí sám, jedna krásnější než druhá. Tady jsou, představte se, maličké, tady to je Lola, tohle Samantha, Kiki, Katia, Pamela, Betty, Jessica, a taky Michelle, Charlotte, a pak Lily a Marta, že jsou všechny krásné, líbí se ti? Výborně. Dáš mi teď jistě za pravdu, že s tolika panenkami se nebudeš nudit. Jsem si jistý, že si teď uvědomuješ, že už nepotřebuješ ty své hloupé přátele. Protože teď ti patří všechny ty krásné věci kolem tebe. A ty je docela určitě chceš, tyhle nádherné panenky. Chceš je mít za každou cenu, mám pravdu? Je to tak? Rád bych věděl, co se ti na těch dokonalých panenkách nelíbí. Podle mě člověk nemůže mít rád. To přece není důležité. Ale já chci mít své přátelé ráda. Myslíš si, že je to tvým přátelům prospěšné? Brání jim to v rozvoji, jsi pro nějak vězeňská koule na nohou. Ve skutečnosti jsi jejich nepřítel a ty tomu říkáš mít ráda? My jsme teď tvoji praví přátelé. Kdo vlastně jste? My? Říkejme tomu třeba spořitelna času, to jsme my, tvoji šedí muži. Žádná lidská bytost nám nesmí překážet. Ani ty ne, madrá. Radím ti, abys to ani neskoušela. Tebe asi nikdo nemá rád, viď? Co jsi to říkala? Cože to? To ne. Žádnou lásku nepotřebujeme. My musíme zůstat bezejmení, rozumíš? Nechceme, aby někdo odhalil, kdo jsme a co děláme.
Nechceme mít žádné přátele, nikdo si na nás nesmí vzpomenout, nikdy! Jediný způsob, jak lidem ukrást čas, je zabít přátelství. Ukrást jim jejich životy, hodiny, minuty, sekundy. Hodiny, minuty, sekundy! A proto nechceme, aby nás někdo z vás měl rád. Musíme být mazaní, lidé si myslí, že ušetří čas, zatím ale jim ho ukradneme, už nikdy víc ho nezískají zpátky. Slouží nám, nám slouží! A tak vám ho vezmeme všechen, všechen! Je náš! Už ho nikdy nezískají zpátky, ano, my jim ho celý vykouříme. Všechen, všechen, stále víc, stále víc, stále víc, stále víc! Celý vám ho ukradneme, i sekundy, i sekundy, i sekundy, i sekundy, i sekundy! Co se to stalo? Podařilo se ti, abych promluvil zatraceně. Teď znáš mé tajemství, dozvěděla ses je. To, co jsem řekl, byla jen snůška hloupostí. Zapomeň na ně, prosím tě, zapomeň na to, zapomeň na to, zapomeň na to, zapomeň na to, zapomeň! Jdeme! To jako by měl ze mě strach, ale já se ho bála víc. Ale když mám říct pravdu, tak mě ho bylo i trochu líto. Ani nevím proč. To je jasný, proč dostal strach. Doposud o něm nikdo nevěděl, nikdo ho ani neviděl. Určitě si to nedoved ani ve snu představit. Můžeme být už klidní. Jsme mimo nebezpečí, nebude mít odvahu nám ublížit, protože ty teď víš, kdo on je, poznáme ho a můžeme ho zadržet, protože už se odhalil. Myslíš si, že to stačí? Má strach, proto před tebou utekne. Možná ale, že už je nikdy nenajdeme. Budou se snažit ukrýt. Ano, ale my zase najdeme způsob, jak je vypátrat. Řekneme to všem lidem ve městě. Děti vyšli do ulic s transparenty, aby protestovali proti zlodějům času. Nikdo z nich dosud neviděl šedé muže. Nikdo nevěděl o jejich existenci, ale každé dítě podvědomě cítilo, že dojde k rozhodujícímu střetnutí.